Ahoj všem, proč se držím telefon HTC One X a rád bych vám představil jednu z funkcí, které tenhle telefon nabízí. Konkrétně se jedná o funkci VideoPic, díky které můžete natáčet video a zároveň do toho i fotit. Názorně si to ukážem. Tady spustíme natáčení videa a zároveň kdykoliv v průběhu videa můžu pořídit obrázek a potom si to všechno prohlídnout. Nyní, když se na to podíváme, tak vidíme nejen video, které jsme pořídili, ale zároveň i fotky, které jsme v průběhu nafotili.